Přizpůsobit se, anebo odejít. Přizpůsobit se ve vztahu, přizpůsobit se v práci, přizpůsobit se v mnoha dalších životních situacích, anebo jít pryč. Samozřejmě někdy bývá dobré být trochu flexibilní a přizpůsobit se situaci nebo vztahu, někdy bývá dobré odejít. Ale já bych teď chtěla mluvit o takové cestě, kterou musím říct, že vídám méně často. A přitom je to nejsilnější, co ve většině životních a vztahových situacích můžeme udělat. A mluvím o tom proto, že často pozoruju i v kontextu své práce, že vidím, jak lidé buď to velmi potlačí sebe a ve vztahu, nebo teď jsem se vrátila z našeho výcviku Kortač, kde se pracuje s tělem, takže to může být právě i potlačení se sebe, když přijímám dotek, když se mě někdo věnuje takovým podpůrným způsobem. A nebo je toho na mě už tolik, že radši chci pryč. Jo? A my velmi málo v tom celku využíváme naší schopnost, že zůstaneme a v rámci dané situace si vytvoříme to, co potřebujeme. Takže když to máme ve vztahu, tak opravdu často narážím na to, že se zejména ženy, ale někdy i muži, přizpůsobují. Přizpůsobují se až nad rámec toho, co je pro ně přijatelné, co je pro ně zdravé a přitom vypadají relativně spokojeně nebo hodně spokojeně. A pak z ničeho nic, po několika měsících nebo letech řeknou, to už se nedá vydržet a já jdu pryč, anebo běž pryč. A musím říct, že to pozoruju i v kontextu výcviků, té vědomé práce s tělem, kdy velmi často trénujeme to, jak to udělat, abych v přijímání doteku dostala to, co potřebuji a co ne. A dostáváme se do takové situace, kdy se učíme rozpoznat a komunikovat své pocity a své potřeby, což je dovednost, kterou potřebujeme v životě, v mnoha životních kontextech, vztahových, pracovních a tak dále a tak dále. A to je právě to, co nás ve výsledku posiluje. Takže když je nám v něčem nekomfortně, když se necítíme ve své kůži, je nám něco nepříjemné, bojíme se, že nám třeba někdo bude uzurpovat naše místo k životu, ať už je to ve vztahu, ať už je to v pracovním prostředí, tak se schválně dívejte, jakým způsobem máte tendenci reagovat. Jestli tak tiše ustoupíte a přizpůsobíte se situaci, ale cítíte se velmi nekomfortně, je to na úkor vás samotných, nebo jestli se raději stáhnete úplně pryč z té scény a máte tendenci odcházet ze vztahů, odcházet z nepříjemných situací. A co by se dalo udělat místo těchto dvou variant? Místo toho potlačím sebe anebo odejdu. No je to, že zůstanu a komunikuju tak, aby to, co se děje, bylo pro mě nejenom přijatelné, ale i to, co potřebuju. Tak, abych dostala nebo dostal, co potřebuju. A to vyžaduje určitou znalost sebe, a schopnost naslouchat svým vlastním pocitům, schopnost respektovat svoje pocity, ctít je, vnímat je jako důležité, naslouchat svým vlastním potřebám a opět ctít je. To znamená postavit se za sebe, když je to třeba. A čím víc jsme v tomto rozvinutí, tím lépe nám to jde, že nasloucháme svým pocitům, nasloucháme svým potřebám, vnímáme, že je to důležité, a tak tím lépe to dokážeme předat bez nějakého pocitu studu a nebo tlaku nebo ve výsledku vzteku, protože když dlouhodobě něco potlačujeme v sobě, tak se může stát, že už to pak nemůžeme vydržet a jsme opravdu vzteklí, zuřiví, agresivní, arrogantní. Ale když tohle uchopíme v zárodku a všimneme si, aha, tady mi někdo šlape na kuří oko, nebo tady nedostávám to, co bych potřebovala a nemáme s tím sami problém, že to tak cítíme,
tak dokážeme lépe komunikovat, dokážeme jít za tím druhým člověkem a říct, hele, podívej, takhle se cítím, tohle bych potřebovala a vykomunikujeme to. Znamená to, že si řekneme o to, co potřebujeme a současně řekneme ne tomu, co nechceme. A já vím, že často nám v tomto ohledu může být tak nějak nekomfortně, že se necítíme ve své kůži a bojíme se, že nás druzí přestanou mít rádi, nebo že je to zraní, že je to úrazí a kdesi cosi. Ale ve výsledku není silnější cesta, než si dodat odvahy a jít někdy právě i do té konfrontace bez jakéhokoliv pnutí, nebo zloby, nebo pocitu nepatřičnosti a zkrátka si říct o to, co potřebujeme a říct ne tomu, co nechceme. A tímhle způsobem dokážeme měnit mnoho životních situací, mnohem víc, než byste si mohli myslet. Já opravdu často vidím tendenci odcházet třeba z partnerského vztahu jenom proto, že tam tak dlouho zoufale chyběla komunikace, až se to nakupilo a nedalo se jít nikam dál. Vypadalo to jako, minimálně to vypadalo jako patová situace. A nebo ze stejných důvodů lidé někdy odchází z pracovního prostředí, protože mají pocit, že musí naplnit nějaké nároky, nějaké požadavky. A když jim už nedokážou dostat, tak řeknou, víš, tak já končím, už nemůžu být v téhle práci dál. Ale přitom tam byl třeba manévrovací prostor, jak si dohodnout to, co potřebuji. A tak vás chci tímhle videem inspirovat, abyste se právě i na tohle zaměřili ve svém životě, abyste si řekli, mám tendenci se spíš stáhnout a vyklidit pole, nebo mám tendenci v sobě něco potlačit a zůstat tam, i když mě to nedělá dobře. A nakolik dokážu zůstat na místě, to znamená nepotlačovat se, neodcházet, ale současně si v tom prostoru zařídit takové prostředí, jako potřebuju, nebo v tom vztahu si zařídit takové prostředí, jako potřebuju. Můžete si k tomu klást otázky, co bych potřebovala k tomu, aby mi v tomhle vztahu, v tomhle prostoru, v tomhle prostředí, v tomhle kontextu, co bych potřebovala k tomu, aby mi tady bylo dobře, co by se mělo změnit, co by mělo být jinak. A když pro sebe začneme dostávat tyhle odpovědi, tak je to o komunikaci. A možná ještě dřív i o představě, že by to mohlo být možné. Protože my sami si někdy rovnou řekneme, že ne, to by nešlo, takhle to nebude fungovat. A proto je důležité si představit, jaké by to bylo, kdyby to tak šlo. A to nám pomůže tomu dodat sílu. A jakoby vdechnout to do reality, nebo vytvarovat to do té naší skutečnosti. A pochopitelně budou i chvíle a situace a vztahy, kde navzdory tomu, že se rozhodnete, dobře, jsem tady, komunikuju své pocity, komunikuju své potřeby, vytvaruju si to tak, aby to bylo příjemné pro všechny strany, tak zjistíte, že to nejde. Ale mnohem víc je situací, kdy opravdu měníte svoji vlastní realitu právě díky tomu, že zůstanete na svém místě a tvarujete ten svůj prostor vztahový, pracovní a další tak, aby byl v souladu s vámi samotnými. Tak jsem schválně zvědavá, jaké oblasti, na jaké oblasti svého života teď myslíte, když mě posloucháte a kde cítíte, že jste třeba v nějaké nerovnováze a jestli máte chuť spíš se vzdálit a být někde o samotě, anebo spíš zůstat na místě a zatnout se a vydržet to, ale na úkor sebe. A nebo jestli v tom máte takový příjemný balanc. Případně se také můžete podívat, kde je ten příjemný balanc a kde naopak chybí. Protože třeba to dokážete nádherně ve vztahu s partnerem či partnerkou a úplně vám to nejde v práci nebo někde jinde. Budu moc ráda i za vaše komentáře a tohle video můžete sdílet, ať se dostane k víc lidem. A aktuálně mám i pozvánku, protože v tomto týdnu se rozbíhá můj online kurz pro ženy Láska, tělo, intimita, kde důležitým tématem jsou právě i potřeby a hranice. Protože já vím, že ženy často necítí sebe.
muži taky, ale ženy, řekla bych, ještě víc častěji mají tendenci potlačovat svoje potřeby, potlačovat svoje pocity, brát třeba i na sebe vinu za to, že něco necítím tak, jak bych měla. Obzvlášť v oblasti sexuality se s tímhle setkávám znovu a znovu, kde si žena třeba říká, ach, já jsem nějaká divná, on se tak hezky snaží, on mě tak hladí a já nic necítím. A vyvíjíme na sebe obrovský tlak. A zdravé sexualitě předchází to, že nejprve dobře poznáme sebe. Protože ono není tak jednoduché najít partnera, který nám splní všechno, co nám na očích vidí, když my nemáme takový láskyplný kontakt se sebou, kdy, jak už jsem o tom mluvila, nasloucháme svým pocitům, nasloucháme svým potřebám a nemáme s tím problém si je naplňovat. A proto máme mnohem větší šance na zdravý a naplňující vztah, včetně intimity, když nejprve navážeme takový láskyplný vztah ke svému tělu, ke svým pocitům, zkrátka k sobě. To je i základ zdravé, naplňující, živé sexuality, která je velmi propojená s tím, co cítíme na každodenní úrovni. A právě to určité ukotvení v sobě, ukotvení v těle je tím, co může vnést mnoho živosti a krásy právě i do naší sexuality. A nejen, pochopitelně. Takže pozvánka pro ženy, pokud byste se chtěli zapojit, už jenom pár dní je vstup otevřený. Ze srdce vás zvu, ten program je na 4 týdny, ale vstup pak máte na celý rok k tomu obsahu, takže můžete procházet ten kurz i pomalejším tempem. A já se na vás moc těším. Všechno najdete na mém webu denisapalečková.cz.